fanfáry, lesk reflektorů, blahopřání, diplomy, vrčení kamer, jména na prvních stránkách novin, to je jenom líc slávy. Skutečné hodnoty se skrývají v desítkách let práce. Akademik Kožešník obdržel letos státní cenu už podruhé. Jeho posledním úspěchem je 5 matematických pravděpodobnostních modelů. Vysvětlení by chtělo mnoho hodin přednášek. Teď se přímo z akademikových úst dozvíme o základním principu jeho objevu. Máme 2 podniky, které vzájemně spolupracují. Vedle toho vyrábějí a spotřebovávají. Rozborem matematickým takového modelu lze získat návod k racionálnímu řízení takové soustavy. Podobně lze těchto modelů použít k vysvětlení některých procesů při pěstování řas. Řasy se pěstují v několika nádobách, které jsou vzájemně propojeny. V těchto nádobách se řasy rodí, řasy umírají a z nádob se vzájemně stěhují z jedné do druhé. V tomto stěhování je možno spatřovat kooperaci, o které jsme se zmiňovali u druhých modelů. Z celého soustavy se potom produkt vyvádí. Takový proces probíhá pod vlivem celé řady příčin. Mnohé z nich mají náhodnou povahu. Důsledkem toho je, že také naše závěry mohou mít jenom pravděpodobnostní charakter. Všechny výroky, všechny návody k jednání, která odvodíme na základě takového modelu, jsou spjaty jenom s celá určitým stupněm jistoty a s jistým rizikem. Evžen Tománek, Vavřinec Novák a Jan Hajič, inženýři z pražských závodů průmyslové automatizace, byli vyznamenáni za koncepci analogové a číslicové větve ústředního regulačního systému. Ze stavebnicových dílů, které sami navrhli, lze sestavit neomezené množství automatizačních a regulačních přístrojů. Výměnou dílů se sestavují také analogové nebo číslicové počítače, dálkové měřiče teplot nebo dokonce celé měřicí a regulační ústředny pro velké podniky. Pilotní kabinu Vratislava Věka a Vratislava Somra jsme v radaru ukazovali už před 2,5 rokem. I za ně byli její autoři vyznamenáni státními cenami. Už tenkrát nás zaujalo její dokonalé zařízení a hlavně možnost zcela bezpečného školení pro piloty. Žák musí za palubní deskou reagovat přesně jako při skutečném letu. Každá jeho chyba je hned zaznamenána a tak se například naučí bezpečně přistávat dříve, než vůbec zemi opustí. Docenti Jiří Zelenka, Jan Tichý a inženýr Jiří Tolman. Pravidelní diváci radaru znají také jejich poslední úspěchy s dokonalými způsoby výbrusu piezoelektrických materiálů a zařízení, které pak umožňují nejpřesnější časová měření. Inženýra Tolmana jsme filmovali v Ústavu radiotechniky a elektrotechniky 2 patra pod zemí, u zařízení jehož přesnost je téměř nepochopitelná. Úspěch s hydrofilními gely vzrušil veřejnost u nás i ve světě už před několika lety. Jejich použití v lékařství přináší stále nové možnosti záchrany zdraví i životů. Vychtrlého gel kontakty se dnes vyrábějí dokonce až ve Spojených státech.
Akademik Otto Wichterle patří se svým spolupracovníkem inženýrem doktorem Drahoslavem Límem tímto objevem k nejznámějším vědcům. Každá látka má vlastní uspořádání molekul. Černý uhlík a bílý vodík jsou u měkkého polyetylénu uspořádány rovně a u tvrdého jsou jejich řady zkroucené. Struktura PVC a celulózy. Poslední výsledky inženýrů Blahoslava Sedláčka a Bohdana Schneidera, kteří pracují v náročném oboru strukturní analýzy makromolekulárních látek, je také nesnadné ukázat na několika metrech filmu. Inženýr Sedláček dokázal ovlivnit uspořádání makromolekul a tím i vlastnosti hmot novými metodami rozptylu světla. Inženýr Schneider přinesl nové poznatky o strukturách polymerů díky používání spektroskopických metod. Právě vidíte v činnosti spektrometr pracující s nukleární magnetickou rezonancí. K výzkumu používají ve Wichterleho ústavu i speciálně zkonstruovaného laseru. Hledají se stále nové hmoty s novými vlastnostmi. Inženýr Jiří Čermák, Otakar Černý a Jiří Souček svými objevy nezískali jen vavříny české vědě, ale také uspořili hodně deviz našemu hospodářství. Provedli výzkum a zavedli výrobu silikonů, které jsme zatím jenom dováželi. Zase pár cizích slov. Zde se mísí metylchlorid s práškovým křemíkem a vzniká směs metylchlorsilanů. Pokud jste tomu nerozuměli, tak jde o polotovary pro výrobu olejů, laků, past, mazadel a kaučuků. Nakonec jsme si nechali nejatraktivnější obor z vyznamenaných věd, architekturu. Plány obvykle bývají krásné, málo kdy se jim však vyrovná jejich realizace. Brněnským architektům Františku Zonkovi a Viktoru Rudišovi to však náhodou vyšlo. A moravská metropole se může pochlubit báječným a vyznamenaným sídlištěm pro 22 tisíc obyvatel Lesnou. Podařila se věc v našem stavebnictví nevídaná a obdivuhodná. Lidé se stěhují do domů a bloků, které skutečně připomínají 20. století a do kterých se dokonce chodí po hotových a suchých chodnících. Ještě jeden významný architekt byl letos vyznamenán. Vladimír Dědeček z Bratislavského projektového ústavu získal státní cenu za velmi moderní a proto u nás neobvyklé projekty. Neuvidíte záběry z Brazílie. Pořídili jsme je podstatně blíž u Prahy, v Nitře. Stavba Vysoké školy zemědělské je skutečně královnou mezi československými stavbami. Teď si můžeme jenom přát, aby nezůstala dlouho sama. A aby se všechny úspěchy oceněné v předmájovém odpoledni na Pražském hradě promítly plně a samozřejmě pozitivně v celém našem životě.